Začali jsme bojovat. Francie proti Bělorusku, druhé kolo. Právě odstartovalo. Opět je to hrozná zežba. Ano, přesně tak. Vidíme, že Bělorusové do toho jdou opravdu proti hned. Jejich bojovníci si teď museli vzít od svých kolegů náhradní zbraně. Druhé kolo je přece jenom o něco vyrovnanější. Ale opět vidíme, že se začíná čistě shrnout tulep a že na nohou stojí více bojovníků z Běloruska. Vypadá to, že bitva bude brzy ukončena. Stop fight! Stop fight!